Dobrý večer, prajem. Host dnešného interviu Z1 tvrdí, že najkrajšie na Zemi je v Orlických horách. Najradšej utráca za športové vybavenie a bez športu si život nevie predstaviť. Jazdí na kole, pravidelne absolvuje aj extrémny 100-kilometrový maratón na online brusliach, no a padákom skočil z 2,5 tisíca metrov. Je to tak trochu paradox. Miluje pohyb a pritom stojí na čele firmy, vďaka ktorej si môžeme lenivo voziť zadok. Vítam šéfa benzíny, pána Martina Durčáka. Dobrý večer. Dobrý večer, prajem. Moja prvá otázka. Máte rád vôňu benzínu? Víte, že ani ne. Nemusím. Benzín vám nevonia? Ne, myslím si, že moc ne. A vonia, a keď vám benzín nevonia, vonia vám práca s benzínom? Jistě, tak to už je něco jiného a to určitě ano. A čo se vám na té práci tak páčí, pre boha živého? Tak ono to není o práci s benzínem. My s tím benzínem nějak tak jako do styku moc často zase nepřijdeme manuálně. Tak je to o lidech, je to o vazbách, o vztazích, je to o řízení, o managementu a o všem, co k tomu prostě patří. No. A povedzte mi, ako sa člověk, který skončí vysokou školu v Bansku, dostane k benzínu, však čo nejdete predávať uhlie? A nebo ho kopat. Alebo ho kopat. No tak máte pravdu. Ono to je dáno dvěmi věcmi. Já pocházím z regionu Severní Morava, který byl vždycky dotčený trošičku těmi Sudety, to znamená, u nás se mluvilo německy, takže jednak rodinné vazby tam byly hodně orientované na Německo, máme část rodiny v Německu, takže já jsem byl jazykově, no, měl jsem jazykové předpoklady pro to a já jsem končil školu v 89. a už vlastně v té době byly možnosti vycestovat do zahraničí, byla to forma IAST, to byly jako ty výměnné studentské stáže a já jsem už v roce 88 vycestoval do zahraničí. A bylo to teda do Německa na 3 měsíce a už tehdy jsem byl překvapený tím, kolik a v jaké množství jsou tam čerpací stanice. Viděl jsem poprvé vlastně firmu Aral. Ale tam mají doly, mohli jste jít do dolů. Tam jsem byl taky, v té době já byl v Gelsenkirchenu, byl jsem v Bochumě a to byla oblast. A to vás nelákalo? Ne úplně, já jsem studoval ekonomii, takže já jsem s tím uhlím sice do styku přišel, ale bylo to o ekonomii. No a já jsem už tehdy viděl, nebo v tom městě, ve kterém jsem byl na stáži, jsem viděl, že je centrála Aralu a potom, jak jsem skončil školu, tak jsem pokoušel jsem se najít tehdy nějakou stáž zahraniční a zkusil jsem to u Aralu a vzali mě. Povedzte mi, vy, keď vám tak bliká kontrolka v autě, že už ten benzínik se krátí, zastavíte pokojně u konkurencie? Bez problému. Ale načapujete len toľko, aby ste došli na najbližšiu pumpu benzíny, nie? No, tak netankuju zrovna doplna, to je pravda, ale... Vážne? To je pravda, ale ne, to ne, přece jenom nějaká ta stavovská čest tady musí být, takže já to zkouším dojet, pokud možno k nám, ale zase já i nutím svoje podřízené, aby jezdili ke konkurenci, dívali se, protože se učíme i konkurenci dělat spoustu věcí. Dívat alebo tankovat? Někdy tankovat, určitě. Vážně? To víte, že jo. Počúvajte, a vy na tých vašich pumpách, keď tam prídete, máte tu naftu alebo benzín zadarmo? A proč myslíte? Měli bychom? No já nevím, vy jste šéf tej velké firmy, tak... Ne, no samozřejmě máme v kontraktech, myslím teda někteří pracovníci mají v kontraktech, že mají určité zvýhodnění, to je pravda. Vy ale... máte jaké? Jako podmínky v kontraktu? No, vaše zvýhodně nějaké. Prídem na pumpu a mám to lacnější alebo zadarmo? Tak když tankuji do služebního vozidla pro soukromé účely, tak bych to teoreticky měl zadarmo, to je pravda. Když tankuji do jakéhokoliv jiného svého vozidla, tak samozřejmě platím plnou cenu. Plnou cenu, hej? Jasně. Žádná úlava? Ne. Ani na černo vám tak tam nepichnu ty pumpáry? Ne. Či kde pak? Ještě jsem to nezažil. Počúvajte, od takého seriózneho obchodníka sa dá očakávať, alebo predpokladal by som, že opatrný, premýšľa o všetkom. Pre boha živého, jak vás to napadlo skákat s padákom? No jednoduše, já jsem musel, to bylo na vojně. Vážně, mali jste velký strach? No svým způsobem trošičku, jo, asi to má každý, to bych lhal, že ne, ale bylo to příjemné, musím říct. Ten skok těch 2,5 tisíce, to už nebyl první, to už byl několikerý. A na ten prvýkrát je to aké? Je to do neznáma, prostě otevřou se dveře a vyskakuje 8 chlapů a vy jste ten první nebo 8. a prostě vyskočíte. Lebo já jsem těž teda skočil, ale já v tandeme samozřejmě sám,
a ja som vlastne z toho lietadla ma vyhodili v takom polobezvedomí, ale potom je úžasný ten pocit, keď človek už pristane, taký ten nával adrenalínu. Čo ste si povedali? Tak u mě to bylo něco jiného. Já jsem byl vlastně, já byl ten poslední ročník nebo jeden z posledních ročníků. Já byl v 90. roce na vojně, byl jsem v Piešťanech taky, ale byl jsem na Slovensku a skákali jsme v Košicích, to bylo letiště v Košicích a vozili nás a jak jsem vyskočil, tak jsem viděl, díval jsem se a vím, že takový ten první pohled byl, že jsem viděl v dálce Tatry, na to jsem se soustředil, pak jsem vypadl, pak jsem se nějak ustabilizoval, přistál jsem. A byl ten adrenalin v krvi? Já si myslím, že trošičku určitě, jo, ale to bylo z 800 metrů a ten pád z 800 metrů to trvá 20 sekund. No dobré, tak taky let z 800 metrů to trvá fakt 20 sekund, ale taky 100-kilometrový maratón na online kolečkových brusliach, to vám trvalo koľko? Ten ste vraj tiež absolvovali. Ano, to trvá trošku díl. Či inline, pardon. Inline. Trvá to trošku díl, no tak průměrná rychlost, počítejte 22 kilometrů, tak to máte nějaký 4, 4,5 hodiny. A to ste v kuse vydržali 100 kilometrov šlapať? V podstatě jo, no. A jste na to nějako speciálně trénovali? Úplně speciálně ne, ale já jezdím hodně na kolečkových bruslích. Samozřejmě neuděláte to v Česku, na to jsou speciální dráhy, to se jezdí do Berlína, to je ve Flemingu, to je pod Berlínem. Tam je těch kilometrů asi 250 těch tras. No a to by vás zaujímalo, že kde v Čechách, ale asi nikdy. Ne. A do práce jazdíte jako? Autom, bicykel, alebo ty kolečkové brusle? Co by na to tak kolegové povedali? Kombinace. Vážně? No, my jsme měli centrálu tady kousek od vás dříve, takže já jsem to kombinoval autem a dokonce metrem. A v tuhle tu chvíli jsme na Pankráci, takže pro mě to je o něco snadnější, takže je to více autem, občas teda kombinace metrem, ale je to více autem. Já jsem za komunistou, chodil na benzínové pumpy umývat okna a potom ma pustili aj čapovat a tam se teda strašně krádlo vtedy. Fakt? No jasné. No a tak obľúbený způsob krádeže bol, keďže tie čerpadlá neboli presné, tak vždy v tých nádržiach zostalo viac benzínu. Išlo o to, že ako sa k tomu benzínu dostať, ako ho predať. Tak to sme zavolali opravára, ten to čerpadlo odstavil na 3-4 hodiny a my sme to do tých aut ten benzín ládovali. A to všetko nám zostalo. Kradnú teraz vaši čerpadlári? Majú nejakú možnosť kradnúť? Já doufám, že ne, samozřejmě ty možnosti asi jsou, ale dneska už jsou ty systémy tak sofistikované a ty měřidla tak přesné a jsou zdvojené. Máte dvojitou, trojitou kontrolu mnohdy, takže to není tak jednoduché. Čiže vůbec se... krádeže už nejsou problém. Já myslím, že tento způsob krádeže, který jste popsal, už moc ne. Nějaký jiný? No tak nedá se vyloučit, vždycky něco nového objevíme, ale asi čo nebudeme komentovat. Co jste objevili? Co jsme objevili a co už je zamezeno? Jako klasicky asi zajímavý, nebo takové ty klasické postupy jsou připisování na karty, to se občas děje, prostě natankujete 40 litrů a necháte si na služební kartu napsat 60 a pak to, ta transakce se vymění za hotovostní, to znamená nikomu to takzvaně nechybí, kromě zaměstnavateli, ale to už tak je dneska, to už ty systémy jsou propojeny a to už tak jednoduše nejde tady tohle. Ľudia mají z minulosti tu značku benzína zafixovanou asi tak, že špinavá pumpa, porozlievaný benzín, olej, smradlavé toalety. Prečo nezmeníte tú značku? A zlaté řetězy na krku. Áno, presne tak. Já myslím, že byl v Česku takový film, který byl poměrně populární ve své době, ten se jmenoval Pumpaři od zlaté podkovy. Pan Bartoška tam hrál tehdy ještě. Bylo o tom, jak se kradlo. No máte pravdu, tenhle ten image jsme měli, tenhle ten image byl ještě někdy v roce snad 2003-2004, to bylo přesně ono tady tohle. My jsme zase věděli na druhou stranu, že ta benzina je hodně známá značka, ta benzina za to nemůže, za tu image, kterou získala. No dobré, ale já vím o takých případech lidech a jeden je tu v této televizi, mi o tom hovoril, že on, keď má tankovat, tak radšej prejde k inej pumpe a netankuje na tej vašej. Máte vy zmapované nejako, že ako tá značka vplýva na ľudí, že koľko ľudí kvôli tomu k vám nepríde tankovať? Tak průzkumy děláme, to víte, že jo, průzkumy máme. Já myslím, že nejlépe za to hovoří asi čísla, protože my v našich číslech vidíme, jak úspěšný byl rebranding. My jsme v podstatě celou síť rebrandovali. Máme tam z 90% máme nové nájemce na těch čerpačkách, máme novou obsluhu, máme spoustu nových věcí. No dobré, ale víte o takých lidech, že existuje taká skupina lidí, kteří kvůli té značce nepřijdou k vám?
Jistě, určitě. Zna seznám skupinu lidí, která řekne, abych nikdy nejel k jiným značkám, jak teďka nejmenoval. To prostě vždycky sebou máte určitou skupinu lidí. Snažíme se ji minimalizovat, ale existuje. Známe ji, máme ji pojmenovanou, pracujeme s ní a snažíme se ji přesvědčit. Kedy si mal Aral, firma, pre kterou jste vypracovali, takú nádhernú reklamu, ako ten muž ide s kanistrom. Áno, áno. 10 či koľko kilometrov, kilometre ide pre benzín, len aby čapoval na tej svojej pumpe. Prečo vy nevymyslíte nejakú? Ja som aspoň teda nevidel nejakú takú vtipnú reklamu na vašu firmu. Tak my jsme měli reklamu, my jsme natočili reklamu v posledních 3 letech jednu. To byla reklama, která trošičku vycházela z české historie. Bylo to o panu Kašparovi, o leci, který přistál, který se posunul v čase, přistál na naší pumpě, zhodou okolností na pumpě, která točilo se to na pumpě, která je od vaší centrály opravdu, řekl bych, na dostřel na 2 kilometry. A ta reklama byla poměrně úspěšná, musím říct. A úspěšná jako čo? Že se to projevilo na predaji? Tak jednak ta reklama sama o sobě byla úspěšná z hlediska pohledu odborníků. My jsme se v rámci umístění jsme získali zajímavé ocenění za tuto reklamu. No dobré, ale důležité je, či jste predávali víc benzínu. Tak v té době to byl, dokončoval se rebranding, ta druhá etapa, plus na to měli v promoce a samozřejmě my jsme to viděli, ty prodeje se zvedly, ale nejsme schopni přesně identifikovat a říct, jestli díky reklamě to bylo 5%, díky rebrandingu 5%, byl to komplex opatření, ale ty prodeje se opravdu dramaticky zvedly. Podozřivý benzín, to je velká téma pro vás, čo? Ako se dostává ten benzín, však to jsou miliony litrů možno do České republiky. Tak on se nikdy nedostává do České republiky, on je dokonce v České republice produkován a on je prodáván podezřele, to je spíše větší problém než ty dovozy. Je to velké téma, tady toto je to velké téma, je to jako kdybych přirovnal hra bez pravidel. Je to, hrajete fotbal, nemáte pravidla. Tohle to v tuhletu chvíli v Československu nebo v Čechách, bohužel je ta situace. A proč aj ten benzín nekupujete vy? To by bylo výhodné pro vás. Koupit lacný benzín, trošku si přidat a mám velké zisky. To je paradox, my ho totiž mnohdy vyrábíme. Ten problém je, že od nás se ten benzín dostává přes řadu překupníků mnohdy. Dostává se k firmám, které v některých případech neodvádějí DPH. Krachují cíleně, to jsou řízené krachy a ten benzín se prostě dostává ke spotřebitelům, ten náš vyrobený, ale bohužel stát je ochuzený. A co s tím teda? Dá se to nějak vyřešit? Tak my to řešíme, to víte, že všechno je řešitelné, ale ten způsob těch krádeží není pouze jeden. My máme identifikovaných řádově 5 až 10 způsobů, které se objevují, které se modifikují. Policie v červnu, v červenci vykonala opravdu skvělou práci a jeden z těch kanálů uzavřela, to bylo akce Linec, kdy v tomto případě se teda opravdu konkrétně jednalo o dovozy do České republiky. Tam byly miliardové ztráty a tenhle ten kanál je pro tuhle tu chvíli uzavřen, ale jak jsem říkal, ty krádeže se modifikují. Vždy se najdu nějaké nové však. Bohužel. Vy teraz chystáte takovou s velkou slávou, takovou otváraně těch bezobslužných pump. Ale já žijem kusok od Rakuska, tam to vidím už roky fungovat. Proč jste s tím nezačali skôr? Tak v Rakousku je trošičku jiný trh. Já jsem tam taky pro Aral pracoval a tam přece jenom ten trh je v některých fázích je opožděný, v některých fázích je zase před náma. Ty bezobslužné automaty mají hromadu výhod, ale mají taky velké nevýhody. My jsme o tom uvažovali, ten trh v Česku tím, že nebyl kultivován, a byla tady určitá pauza, opravdu za komunismu jsme tady měli jenom omezený počet čerpacích stanic, tak lidi na to nejsou zvyklí. Ty bezobslužné automaty vyrůstaly historicky v zemích, jako je Švýcarsko, Belgie, Holandsko. Tam jsou na to lidi zvyklí. U nás těch bezobslužných automatů máme řádově 5. My to budeme zkoušet, půjdeme do toho, ale já bych z toho nedělal velké téma. Je to pro určitou skupinu obyvatel a je to doplňková služba. A povedz mi vy. Podle čeho vyberáte to místo, kde bude ta stanice stát? Jaké jsou ty kritéria? Teda, ano, kde chodí veľa aut? No dobré, ale jak to místo najdete? Tak těch kritérií je více. Já bych řekl pravdu, tak my jsme se v tuhle tu chvíli koncentrovali na to, abychom ty stávající místa rebrandovali, přestavili. Samozřejmě vybíráme nové místa. No. Ty jsou hlavně na nových dálnicích, na nových bypassech, obchvatech. Je to celý komplex požadavků, které máme. To znamená, aby ta pumpa byla nějakým způsobem chráněna proti konkurenci, aby ta pumpa měla nějakou životnost. To znamená, aby se nevytvořil někde obchvat, kterým se
odvede ta doprava, ta pumpa musí být. A jsou aj souboje o ty města mezi těmi stanicami? Tak mezi jistě, těmi firmami? Určitě, jistě. To je... A uplácete někoho, abyste to město dostali? Tak není koho, protože mnohdy to je o tom, že kupujete soukromý pozemek a tam nemáte jasné, koho uplatit, hledat toho vlastníka pozemku. Aha, čiže musíte mu dát víc jako ten druhý. Jistě, je to férový konkurenční boj. A co je pro těch motoristů důležitější na té pumpe, aby tam išel? Cena toho benzínu alebo ty služby? No, podle průzkumu, které máme, tak samozřejmě ta cena je důležitá, nicméně není úplně tak důležitá, jak bychom si mysleli. Je, vždycky bude skupina lidí, která dá přednost ceně a která pojede kvůli ceně opravdu dál, pojede k hypermarketům, natankuje, protože tam má o korunu levněji, počká tam, bude tam stát půl hodiny ve frontě, dojezdová vzdálenost 20 km a udělá to. Ale podle našich průzkumů opravdu ta cena je až, bych řekl, na druhém nebo dokonce někdy na třetím pořadí. Na prvom městě? Tak za prvé je to kombinace rychlosti, to znamená rychlost obsluhy. A potom je to čistota, vlídnost, obsluhy a všechny. Zajímavá, z jednoho průzkumu dokonce vyšlo, že pro určitou skupinu obyvatel poměrně širokou jsou to toalety. No hlavně pro těch turistů. No. Víte, čo, to by mě zaujímalo, Spojených štátoch a jinde jsem to viděl, že mají pri těch pumpách také mini servisy. Mně se čajem pokazí žárovka, já si to už nevím vymeniť na tom autě, alebo nějaká maličká porucha. O tom neuvažujete? Proč to nemáte na těch pumpách? Já myslím, že to už je trošku překonané. Ten náš trh je trošičku někde jinde od toho trhu, co je ve státech. U nás už není moc prostoru. My jsme samozřejmě ty servisy testovali i dříve, ale opravdu ten zájem je minimální. To, co říkáte, ty žárovky, ono to funguje, ale ono to není zase takové množství lidí, aby to ten servis uživilo. Viděli jste osobně všechny vaše pumpy? Ne. Ne? Ne. A kolko jste jich viděli? Já myslím, že takových 90% jsem viděl, ale ještě jich pořád 10 chybí. Kde máte nejdražší pumpu, teda, která vás nejvíc stála? Tak dívali jsme se do účetnictví a našli jsme v účetnictví opravdu pumpu, která byla postavená, mám dojem, že v Hradci Králové, a která byla postavená řádově 100 milionů to může být. Kolko? 100 milionů korun za pumpu? Bude to, no. Fuh. A to ještě v 90. letech, takže z dnešního pohledu to může být nějakých 130. Vy jste pracovali aj v Německu a jsou Němci ochotní těž cestovat za lacnějším benzínem jako Češi? A je. A jak? Vážně? No to víte, že jo. Aj desiatky kilometrů? No tak nakonec na hranicích s Německem máme řádově nějakých 160 čerpacích stanic a stačí se podívat každý den na spádovou oblast, jakou tyhle ty čerpačky mají. Tam se opravdu jezdí mnohdy ze vzdálenosti 20, 30, někdy 50 kilometrů tankovat. Česu jsou šetrný národ, hej? Jistě. Na rozdíl od Čechů šetrnější? To se dá těžko takhle tak říct. Oni jsou zvyklí, tam ta společnost, ta ekonomika, ten kapitalismus tam funguje trošičku déle, takže lidi opravdu tu hodnotu už mají v sobě zažitou. U nás jsou lidi takový, dávají důraz na něco jiného třeba zatím. Jezdí se k hypermarketům, ale ne tolik jako třeba ve Francii. A vy jste v Německu pracoval jako manažer. V čem je tam to prostředí pro Čecha jiné? Čecha manažera. Já myslím, že to není zase takový velký rozdíl. Tak samozřejmě jazyková bariéra. V té době, kdy já jsem pracoval v Německu, to bylo v letech 98-2000, tak ani ta globalizace tam nepostupovala tak rychle, jak třeba dneska. Takže co je zajímavé, tehdy tam málo lidí mluvilo anglicky. Z takové té střední generace tam byla naprostá jasná povinnost mluvit německy. Tam jste se anglicky moc nemluvil. Dneska to je už dramaticky odlišné, dneska se už to změnilo. Chodíte na hokej? Víte, proč se vás to pýtám, samozřejmě. Ano, chodím aktivně i pasivně. Aktivně i pasivně. Komu fandíte? Ostrave, tak v kutíku duše a tomu Litvinovu už verejně teraz, čo? No, já myslím, že v tuhletu chvíli to srdce bije pro Litvinov. Srdce? Alebo len obchodník? Ne, srdce. Srdce. A to by mě zaujímalo, tak vy do toho investujete určitě dost peňazí, do toho klubu, do Litvinova. Proč si nezmenil Litvinov aj názov? Tak on si ho změnil, ale víte, my ctíme tradice. My ctíme tradice, ten klub je strašně důležitý v tom městě, v tom regionu. Lidi jsou na něho hrdí a my nemáme zájem něco, na co jsou lidi hrdí, změnit jenom proto, že to marketingově v tu danou chvíli zrovna vyhovuje. Na nějaké fotce jsem vás viděl s dresem číslo 09. Proč 09? Tak to nevím, to jste mě dostal, fakt nevím. No, jste na také fotce a tam je dres číslo 09. Možná 2009. To byla ale taká PR akcia, ne? Může být. Tak ale opravdu nepovím, proč zrovna 09. Ale máte nějaký dres doma, ne? Já jich mám víc těch dresů, no. Z Litvinova? Taky. A na čo je benzíně
hokejový klub? To mi teda vysvětlíte. Tak ono to je třeba v širších souvislostech. Zaprvé ten klub není benziny, ten klub patří ze 70% Unipetrolu. No jistě, ale tak. A benzina tam pouze využívá svoji reklamu, protože my jsme přece jenom retailový řetězec, ta naše značka oslovuje přímé zákazníky, takže nebyl úplně velký smysl, aby se tam prezentoval třeba rafinérie nebo chemopetrol. Hmm, daleko větší přitažlivost pro ty zákazníky přece má jenom ten konečný brand, a to je v našem případě benzina. Vy jste deklarovali teda, že ta vaša spolupráce by mala být dlhšia. A na akom mieste ale musí ten Litvinov skončit, aby ste vôbec s nimi mali záujem? My jsme deklarovali jinou věc. Naším primárním zájmem, protože jsme, nebo Unipetrol je vlastníkem klubu, tak není krátkodobý zájem, ale je dlouhodobý zájem. My ten klub bereme opravdu jako určitý sociální aspekt. My tomu regionu se snažíme vracet to, co prostě historicky ta chemička mu vzala, to znamená trošku i životního prostředí, a proto chceme nejenom pro ten A tým, to znamená pro tým, který hraje v extralize, ale i pro ty doprovodné juniorské kluby, žákovské kluby, vytvořit atmosféru a prostor, aby tam vyrůstali jednak dobří hráči a jednak, aby tam byly zájmové kroužky. Aby tam ti lidi mohli něco dělat, něco smysluplného, a abychom mohli tu mládež tomu sportu přivést. A proto pro nás není úplně priorita první místo nebo vyhrát extraligu. To je něco, co je jako třešnička na dortu, ale my budeme daleko radši a budeme daleko spokojnější, kdybychom vytvořili podhouby, měli své hráče a dávali. Čiže chcete investovat aj do mladých, hej? Převážně do mladých. Častokrát v novinách a v televizi vidím, že prepadol niekto benzínovú pumpu a čo aj čo. Majú tí vaši zamestnanci nejaké rizikové príplatky za to, že tam pracujú? Ne tak úplne. My se snažíme spíše působit z druhé strany. My se snažíme technicky zabezpečit ty čerpačky tak, aby nebyl důvod je přepadávat. A když už se tady toto stane, aby opravdu měli pocit jistoty a byli jsme propojeni a věděli, že vždycky se můžou na někoho nebo na něco spolehnout. To je pro nás důležitější v tuhle chvíli. Dobrá, povedzte mi vy jednu věc. Co bude s vámi, keď sa minie ropa? Já myslím, že to bylo dávno v důchodu. Hej? Dobré, a úplně na záver sa zkusíme zahrát na proroka. Na budoucí rok cena půjde hore alebo dolů? Já si myslím, že zůstane poměrně stabilní. Že zůstane na zhruba na té úrovni, co je dneska. Fajn, tak já vám velmi pěkně děkuji, že jste sem přišli. Těším se někdy, dovidenia. Děkuji. To byl šéf benzíny pán Martin Durčák. Pondelok tu moja kolegyňa Nadežda Hávová privítá Jozefa Vojtka, lídra dnes najúspešnejšej českej skupiny Kabát. Prajem vám pekný večer. Hmm. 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 Hmm.